Ahoj, já jsem Manky a my dneska se další Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady banána. Maky. A hady, kde je banán? Maky. A máme tady dva banány, takže si dávej bacha. Dva? Máme tady dva banány, byla jsem s někým jako banán. A Niko tady asi hned zabiju. Ne. Takže jsme dva banány, to máme asi nějakou novinku. Venda říkal něco, že máme asi nový lobíčko. Bohužel nějak jsem se nestihla to se rozhlídnout. Já jo, bylo nový, no. Nestihla jsem se rozhlédnout, takže máme dva banány, což je wow. Double banana. Jo, já teďka přemýšlím, čím se zase dávají ty... Pasti? Aha, oni se tady nemůžu dávat banány. Teda pasti, když jsme teda dva banány, tak se pasti dávat nemůžou. To je dobře, ale... Což je jako škoda. To by bylo hodně, hodně nepříjemné. No to teda, ale jako už jsme tady sežrali pár lidí. Co si budeme, já tady hezky počkám, tady jeden týpek chtěl tam dát ten dort. Jeden týpek zde jich schovává, chudák. Jo, jezusi. No má prostě se tam schovával za kabinetem. Aha. Ha? Ne, počkej, to je parchat, vidíte to? Vidíte to? To já jsem to měla hned vzít. Nic, já jdu koukat tady dál trošku. WTF, jak to, že mě banán kousnul, když už jsem byl dávno jako za ním? Nevím. To je velmi, velmi jako nefér. Okej. Jasný, něco jste udělali, skáču, pohoda, hele, hele, hobbit, hobbit, holube, pojď sem! Teda je napřed, že nemůžu dávat teda ty pasti, to bych fakt jako chtěla. Ne, já tě stihnu, zlatíčko, nebo já tě stihnu, už máš jenom jedno srdíčko, co? Ha, tady holku, pojď sem, holka, pojď sem! Parchant. Jo, stihla jsem ji taky. Maki je docela taková jako děsivá. Maki tohle má ráda zabíjení lidí. Je to takový nevinné a prostě ráda jim. Nevinné? No jasný, nevinné. A ne? OK, takže asi každý máme jiný představy o tom, co je nevinné. Ha, ha, ha. Ne, že... Promiň, hobbit. Ne, že bych ti to přála, ale jo, přála jsem ti to. Ha, tady se jim schovává. No. O, ty už máš jenom jedno srdíčko. Běž pryč. Dobře. Maki jde dál. Maki jde dál, Maki jde hlídat tady. Maki hůš. Maki hůš, okej. Okay. Tady nikdo, nikdo. Ale koukala jsem, že tady někdo tamhle dělá puzzle, ten kluk to nestíhne, protože ho Maki co? Kousne. Ještě má jedno srdíčko, kamaráde, víš to, že máš ten dort, že by to možná bylo dobrý, když máš jenom jeden kousek dortu, ho tam dát? Ne. Maki, nech mě. Pozdě. Ty seš zmetek, se jsem už chtěl k exitu. Pozdě, pozdě, pozdě. Hezký chlapec tady mi někam zdrh a nevím kam. Jo, tady je, pojď sem, kluku, pojď sem. On se... Tak to posral. Okej, okay, nevadí, měli jsme to, počkáme si 20 sekund. Oh, kouknem se teda na to lobíčko, oh, vypadá fakt hezky, rozšířili ho, protože ho předtím byla... Jo, a tady, hele, tady ještě něco budou dělat. Ukáž. To je hustý. No ty brány tady, tady to no předtím, to se že otvíra, jo. Ne, to se otvíralo, když začala hra. Fakt jo, hustý. Je, ale... já jsem se něco připojil. Teďka máte teďka volení map takhle všechny čtyři. Tak dám si třeba tohle. Já jsem se omylem něco připojil. Na co ses připojil? Tam nějaký energy assault. A jo, banana split máme, nebo escape. Dáme si tohle, já chci taky být za to a být taky jakože... Ale ono to je full. No, Vendo, tak máš smůlu jako. Ok. Tak máš smůlu. Zkoušej se připojit. Protože já si to chci zkusit. A ne, ne, ne. Na Vendu tady nebereme ohledy. Nejradši bych ti teďka řekla, jo, pojď mě spektit, jo, ale asi nepůjde. Počkejte, já se zase musím naučit, jak se s tím ovládat. Takhle Maki sbírá opět coiny, tady máme dortík. Ale je to tady i udělaný, ty mapy jsou trošku i jinak. Banán někde je. Jsou tady vytvořený trochu jinak.
Protože, vidíte, tohle tady absolutně nebylo předtím, to byly jenom místnosti, jakože pokoj, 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 čus. Teďka tady máme i, a musím zjistit, kde je ten dort. Ty papíš, že dole, tady někde. Tak asi ne, v nějaký místnosti tady stopr bude. Ale v jaký? Začíná mě svědět nos a chci si ho poškrábat, ale nemůžu, chápete mě, to znáte, stopr. Sakra, kde ten dort je? Nebo v této místnosti bude? Ty vogič. Ty vogo! Tak to bylo hnusný, jdem dolů. Já už mám jako jenom jedno srdíčko, no tak to je pěkný hnus, to bude asi hodně rychlá hra. Je to hodně asi o tom, že musíte fakt zdrhat. Ale já absolutně nevím, kde ten jakože dort je, protože jak je tady ta mapa jiná, tak vůbec nevím. Vůbec nevím, Bendo. A určitě mi to nezávidíš. Fuj, tady nějaký sliz. Ale vypadá... Oh, našla jsem dort! Maky, tady to vážně nikdo nedělá. Tak Maky si udělá zatím ten puzzle. Sice jo, asi moc dlouho nevydrží, protože si myslím, že ještě jedno zabití a jsem mrtvá, takže pak si dáme hezky s Vendou. Jeden puzzlík, krása, dala jsem puzzlík a řekla bych, že budu mrtvá, Vendo, protože mi to svítí úplně modře a už ho slyším za sebou. A teďka uteču. Uteču, utekla jsem, sakra, tudy nemůžu skákat. Tak jo, dobrý, zatím žiju, ale jedno srdíčko, to je bohužel málo. Pro Maky to je málo, teda je dobrý, že ten druhý banán nehraje, takže pro nás je to celkem dobrý, ale co si budeme. I tenhle ten je fakt dobrý. Jdeme nahoru se někam takhle podívat. Není tady nějaký dortíček? Nebo nějaký puzzlík? To by se mi taky líbilo. Tak asi ne. Okay. Já se teda nechám, možná se nechám zabít od něj. Pojď mě kousnout. To je jasný, že jde po mně. Necháme se zabít a jdem se připojit na Vendu, aby jsme si zahrali s Vendou. Máme tady teda začátek nový hry, nebo máme si volit, co, v čem chceme. Oni chtějí furt tuhle tu mluvu, já ji nechci. Já chci... Co chceš? Jo, tak už jsem to nestihla, no to jedno. Chceš to ty dva, banány nebo jednoho? Dva. Dva. Je to fakt těžký. Je to fakt těžký. Ale je to celkem dobrý. A to, tohle to se mi fakt líbí. Sem radši nejdu. Že Vendu to připojilo někam jinou. Možná to zkusíme příště. A ty jsi připojil kam? To je nějaká hra nová. Jo. Yeah. Od těch tvůrců jako nějaká střílečka, víš? Aha. A já jsem si myslel, že to jako mi myslel nějaký info a ono mi to nic na tě připojilo někam jinam. Jasný. Pěkně opravný. Okay. Dobře. Vidím to tak, že asi na ty dva banány mám větší štěstí. Jak jakože větší štěstí? No, jsem opět banán. Já chci ze mě srandu. Na to jsem měla jenom 4%. Tohoto lidi není fér. Teda, co mě fakt je, nebo ne, že by mi to vadilo, no, trošku mi to vadí. Ale že nemůžu dávat ty pasti, na to jsem taková jako zvyklá, ale pohoda, no, co se dá dělat. Maky, ne! Promiň, to prostě jako nepoznáš, kdo je kdo. Dík, víš, že jsem to já. Ale ne, ono to fakt není tolik poznat. Jo, Vendo. Tak jo, na tebe nejdu, já jdu po tý holce. Aha, pacem! Parchant. Jo, ale kousneš jí. Fakt normálně ona už byla zalezlá a kousla jsem jí. To je pěkně. Takže je tam větší šance někoho kousnout, i když je jakoby daleko od tebe. Samozřejmě dostáváme XPčka, můžu sbírat i coiny, což je taky fajn. Aha. Maky se hezky tady pozbírá. A samozřejmě jdu někoho zabíjet. To mě celkem baví. Ne, ale to ještě nesmíš. Někoho musíme najít. Ono jako na to, že máme ještě kam jsem to vlezla? 6 lidí. Tak je najít je celkem obtížné. A to je dobře. Není. Proč ne? To je pěkně naprd. Ne, ne. Ne. Lidi, kde jste? Haló? Parchanti! Nejsme! Tady! Kousla jsem jí. Hezky jsem udělal další quest. Lidi, to je super.
To je jen a jen dobře, Vendo. Víš o tom, že jsi mě teďko minula? Jo, tak já tě neviděla. Ale někdo tady má normálně skopčil, jo, to mi to stejně taky psali, že ty vlasy, jak má vlastně Venda, tyhle ty, s těma culíkama u té holky Venda, tak, že by se vám to líbilo jakoby na mě, s tím mým merčem, a tahle ta holčina měla spojený můj a Vendův právě Vendovi ty vlasy. Což, jako jo, vypadalo to hodně dobře. A tady ještě není udělaný kolečko. Kde? Neřeknu. To by bylo moc jednoduché. Proč mi to nechci říct, že bych tam s tebou přišel? Ne. Ale tady. Chramst, chlapečku, pojď sem. Ještě jednou tě zkousnem do prdelky. Ne. Ale jo. Pojď sem. Chramst, no vidíš, že to jde. V té hlavní místnosti tam máš týpka. Jo. Jakože mám na mysli... Schovanýho. Jo. A kde? Jo, tady vidím. To byla holka. Nevadí. Alespoň se staráš o někoho jinýho. Jo. Šma, tady jsou všude banány. Ale už jsme jí schramsli. Vendo, seš poslední? Ne. Jo. Platíčko. Běž pryč. A kde seš? Fuj. Kam jsi zmizel? Maso nepapat, Maki. Jak jako maso nepapat? Do hajzlu. Vyhráli jsme, krása. Dáme si ještě jednu hru, ale teďka bychom mohli dát teda ten, to klasický, kde je jeden banán a snažíme se utéct. Teda pokud samozřejmě to dají ostatní, bylo by to fajn. Krása, mohli bychom dát třeba klidně tuhletu mapu, nějakou, kterou jsme ještě neměli. Já ani nevím, že, jakou jsme neměli. Jo, no všechny krom tý blevo. Dáme si escape, teda pokud to zvítězí, ale vy... Ne! Tuhle tu. Vypadá to nadějně? Dobrý, vyhrála. Chceme si hezky zahrát, mám 3%, nelestám. Proč ne? Já nevím. A kam jsi připojil minule? To jsem musel klikat něco. Aha. OK, nejsem banán, ty taky ne. Krása. Takže tentokrát už můžeme hezky zdrhat a sbírat si koníčky hezky, pazlíčky. Teďka nevím normálně, kde se ten, jo, nespawnuje se tady, dobrý. Už jsem se lekl, že se tady spawnuje někde. Maky se tady udělá količku. Takový klikání zase. Sežral mě i tak. Fakt jo. Tak to možná upravili, no. Možná to upravili a má to větší dosažitelnost, bych řekla. Vypadá tam to. Jako nevadí, aspoň to víme, máme si dávat prostě pozor. Ha, udělala jsem druhý puzzle. Nemáš čísla? Nemám čísla ještě. Ale když najdu, tak ti je řeknu. Což je asi nenajdu. Tady holka ani neudělala ten puzzle a vezmu si rovnou ten durtík. Jo, ahoj Vendo. Dobrý den. Vpravo je ten dort. A teďka vlevo. Teď těch dortů je hrozně moc. Jo, tak si vím, že to je fakt hodně těch dortů. Ne, on jde za mnou. Pachant. No, užij si ho aspoň. Hele, čísla. 787. Dobře. Aspoň víš, jaký to je, když za tebou někdo jde. Jo. Jsem někomu zde znova. Sakra. Teďka jste možná vám upadli uši. Omlouvám se. Normálka. Omlouvám se, ale stává se. Ono, to byla prostě, to bylo dráma. Jasně. To bylo, mám číslo. 7, 8, 7. Pecka. Banán. Uklouzl, máme 2 minuty a Maki jde kempit. Mám jedno srdíčko a Maki co? Nechce umřít, takže jdu kempit, lidi. No taky mám jedno, kde kempíš? Tady. Byl fakt dobrý, nebo prostě asi je to takový, asi je to. Jenom jedno teda zapil, sakra, banán. Ať nás neuvidí. Dobrý. Pojď na stranu. Tak. Dobrý. V minutě se otvírají dveře, že jo? Myslím si, že jo. Takže ještě 30. Ty vogodí pryč. Kš.
Ještě ho vidíme, vidíte tady ještě, jo, vy to nevidíte, jak vám ukazuju, už není vidět, prostě tady byl vidět. Dobrý, 20 sekund, to by se mohli zvládnout, nebo bylo by to fakt super. Ten banán. Tam. Teďka by se jenom objevil za náma, to by bylo taky dobrý. Ne, to se nestane. Snad ne. To si vemte, že kdyby tam normálně na tu mapu ještě přidali nějaký teleporty, jakože bysme tam měli nějaký tlačítka, že byste se mohli teleportnout úplně kamkoliv, to by bylo fakt krutý. No nic. Já si myslím, že tady jsme to mohli krásně ukončit, s Vendou jsme teďka utekli, byla jsme ukrát banán, což je úplně super, máme teda nový lobby, novou mapu, změněný mapy a nový mod, což je super. My se uvidíme do dalšího videjka, jestli se to hrál nebo líbí se vám to, tak mi to napište do komentářů. My se uvidíme do dalšího videjka, mějte se krásně a čus.